Ahoj, vás zdravím u dnešního přečtena. Mám pro vás nachystanou zase kupičku knih, která teda bude rozmanitá, protože bude jak pro dospělí, tak pro mladší, tak pro nejmenší. Bude se jednat tady o tuhle kupičku knih a opět začnu těma, co jsou určený pro dospělí. Knížku, kterou vám budu teďka ukazovat, tak jsem docela přemýšlela o tom, jestli ji tady mám vůbec zmiňovat, protože jsem o ní točila úplně samostatný video. Protože ale to přečteno mám takový jako hromadný a zhrnující, tak vám ji tady ukážu, ale nebudu se o ní nějak víc rozkecávat, jenom takový můj verdikt a zhruba o čem ta knížka je, i když si myslím, že ji všichni znáte. Pokud by vám nestačilo to, co tady budu říkat, tak vám hodím dolů video, ve kterém se dozvíte určitě víc. Jedná se o knížku Smrtka, takže už si myslím, že teďka všichni chápete, proč jsem říkala, že tu knížku budete znát. Mám teda tady od toho spisovatele Doma ještě Bez šance. Na tu knížku se těším. I na úkor toho, že tahle knížka se mi až tak nelíbila, jak všem ostatním. Ano, už teďka se přiznávám. Ano, já nebudu určitě ten člověk, který tady tuhle knížku bude jenom a jenom vychvalovat. Ona má samozřejmě skvělé myšlenky, najde se tam spoustu věcí, které se mi moc líbily, ale mám tady fakt i velký ale. A možná teďka i řeknu takový ucelenější názor, než když jsem jenom natáčela dojmy z téhle knihy, takže vás jenom uvedu do děje. Svět v téhle knize už nezažívá běžný strasti, pasti a opravdu takový ty běžný starosti života, protože lidé tady neumírají na běžný nemoci, jak tomu bylo dřív, nikdo tady neumře na chudobu a tak dále, protože tady tohle ze světa úplně vymizelo. Jsou tady právě smrtky, které chodí po tomhle světě a určitý lidi, kteří si vyberou, zabijí. Těchhle smrtek ale není hodně, protože aby se s tohle smrtkou museli stát, musíte projít různými testy. Co mi asi přijde úplně nejsložitější je to, že tohle smrtkou se nemůže stát ten, kdo by se jí stát chtěl. Musíte to mít opravdu v sobě. Nesmíte mít tu touhu být smrtkou. Já teďka bych chtěla říct, proč se mi ta knížka až tak nelíbila. Na mě to bylo takový strašný hrcfrc. Opravdu to bylo tak rychlý. Mně přišlo, že se strašně rychle vycvičili, strašně rychle tam byla nějaká akce a že jsem si nedokázala tu chvíli prožít a užít. Jak už jsem ale říkala už v tom videu, pokud je tady někdo, kdo už to video moje viděl, což teda bylo to 24-hodinový čtení tady s touhle knížkou, tak já jsem tam právě říkala, že moje asi největší základní chyba byla ta, že jsem tady tuhle knížku četla v opravdu krátkém časovém intervalu, takže jsem si ji nedokázala užít. A taky jsem tam říkala, že vím, že spoustu lidí, kteří jsou zvyklí takhle rychle číst, tak jim to nějak vadit nebude, ale pokud je tady někdo jako já, že máte třeba knížku i na týden, tak je opravdu lepší ten týden si na to vyhradit, protože já si myslím, že by se mi to možná i líbilo víc. Ale kdo ví, tohle já už se nikdy nedozvím, že jo. Potom ve mně nejvíc asi tak jako bublala otázka, jestli já bych tady v takovýma světě chtěla žít. A mojí odpovědí teďka v tomhle věku, když mi není ještě ani 30, tak bych v něm žít nechtěla. Nedokážu si totiž představit, že bych žila ve světě, ve kterým bych věděla, že si pro mě teda buď někdo přijde, anebo že tady budu 1000 let, milion let. Kdo ví, jak by ta planeta byla dlouho, ale toho si fakt nedokážu představit. Mě by už to asi nebavilo. Vždycky na konci knížky, když ji tak nějak rozeberu, říkám to, jestli bych ji doporučila nebo ne. A tady to mám tak napůl, protože ona se četla opravdu hezky. Což je taková klasická teda věta, pardon. Ale pro mě nebyla tak stěžejní a tak strhující, jak pro ostatní. A docela mě to aj mrzí, protože já jsem chtěla být strhnutá, já jsem chtěla být úplně zdrcená tím, co se tam děje, ale já jsem asi byla tak na to nažhavená, tak jsem čekala něco strhujícího, že se to nedostavilo. Oh, jako taková škoda, ale čas nevrátím a musím říct, že po dlouhé době a jsem možná i poprvé, nemám chuť číst další díl. Ano, od toho spisovatele si ráda ještě něco přečtu, protože on píše hezky. Ten druhý díl do ruky dostane, tak ho přečtu, ale jinak se ho asi kouvat nebudu. Další knihu, kterou vám tady budu ukazovat, tak není teda už kniha příběhová, ale informační. Dostala jsem ji v rámci spolupráce s Mladou frontou. Vy jste ji u mě už viděli a je to tedy Dítě v síti. Tady tahle knížka mě v mnohých situacích otevřela oči. Musím říct, že ale s některýma věcmi jsem i hodně bojovala a říkala jsem si, jestli je to až tak velká potřeba řešit, jestli je to tak stěžejní, ale ono asi bohužel fakt je. A je to strašný. Teďka, protože název Dítě v síti, tak mě to i trošku dalo nějakou tu cestu, jak Ester vychovávat, co se týče internetu, mobilu, tabletu, počítačů a tak dále. Ono to tam bude fakt hrozně těžký, protože ta doba bude postupovat dál a dál a bude to horší a horší. Takže mám se fakt na co těšit, nebo máme se s Michalem na co těšit. V téhle knize najdete krásný návod, jak se v téhle digitální době nezbláznit a jak dětem umožnit, aby žili
ten dětský život. A opravdu je to na nás, na rodičích, jak to dítě bude na těch sociálních sítích. Do určitého věku samozřejmě, potom už to bude takový skoro neovlivnitelný. Což mě zrovna navádí k tomu, abych řekla to, že tady tahle knížka je rozdělená do sekcí a právě podle věku. Je to tedy od 2 let dítěte až potom do dospělosti. Kromě rad, jak třeba vychovávat děti tady v tomhle období, tak jsou tady i rady, jak třeba se dobře zabezpečit na internetu. Když třeba nevíte, jak to udělat, tak kam se obrátit, jsou tady i různé stránky, aplikace a tak dále. Taky jsem moc ráda, že třeba díky tomu jsem zjistila, že hesla, které používám, tak jsou dobrý, protože ne každý se k ním může dostat. Takže jak nakombinovat například heslo, se tam dozvíte a tak dále. O téhle knížce bych opravdu mohla debatovat strašně dlouho. O téhle knížce se dá mluvit opravdu hodně dlouho. Byly tam i věci, se kterými jsem úplně nesouhlasila, protože jsem si říkala, tak to bych musela být úplně nad člověk a nad rodič, abych zařídila ty věci, o kterých oni tam mluví. Na druhou stranu zase, díky téhle knížce a spoustě odkazům, které jsou ukryty v téhle knize, se můžete dostat k nějaké pomoci a nemusíte na to být úplně sami. Taky se dozvíte, jak si nějaké věci i ulehčit. Ta knížka mě hodně zaujala, bavila mě. Někdy teda těch informací pro mě bylo až moc, proto jsem si ji dávkovala, aby mě to úplně nezahltilo hlavu, ale samozřejmě tím, že tu knížku mám doma, tak se do ní můžu kdykoliv vrátit, zalistovat a zase si něco přečíst. Samozřejmě, jak ta Ester bude růst, tak ono se to bude všechno měnit, jak jsem říkala. Další věc, která se mi tam hodně líbila, tak byla ta, že to tam nepsal jeden člověk, ale zapojilo se do toho víc lidí a šlo to na tom znát a přišlo mě to o dost víc poutavější díky tomu. Co jsem se smála, říkala jsem si, že no, tohle spoustě lidem opravdu nedochází, hlavně takovým těm rodičům, co si chcou chvilku odpočinout, nebo právě chcou zaměstnat to dítě i na celý den tím, že mu šoupnou ten tablet, tak tam právě byly rady typu zaměstnejte ho nějakou činností, kterou budete dělat vy dva spolu. Udělejte si na to dítě čas. Já moc dobře chápu, už teďka je Ester někdy taková jako opravdu hodně živá a tu pohádku už teďka jí kolikrát pustím, ale nejede nám to tady celý den. Samozřejmě se jí pak věnuju, ale někdy si chci i trochu oddechnout. Takže já naprosto dokážu pochopit rodiče, kteří si chcou chvilku odfrknout, ale zase šoupnout dítěti tablet, tak to už je zase něco jiného. Tím, že třeba tu pohádku pustíte na televizi nebo na telefonu, v tom je velký rozdíl a to se taky dozvíte tady v téhle knížce. To je tam vlastně taky rozbíráno, jak tady tyhle přístroje působí na naše tělo a tak dále, nejenom teda na děti. No, já si myslím, že už by tady téhle knížce to stačilo. Je to opravdu užitečná kniha. Myslím si, že hodně řekne už to, že tady mám třeba na té zadní straně takový obrázek, kde je napsáno máma není doma, YouTube, jo. Takže to možná vypoví hodně. Tady tuhle knihu můžu za mě jedině doporučit a ještě co bych chtěla vyzdvihnout, tak ke konci. Tak kdyby vás třeba odrazovalo to, že je to jenom informační kniha a nechce se vám to číst, tak ona je opravdu napsaná takovým lidským způsobem. Samozřejmě tam najdete různý tok odborných informací, ale co se mi líbilo, že právě teď do těchhle odborností byly zasazeny obyčejné příběhy, ve kterých vám byl pěkně uveden nějaký příklad. Takže opravdu ta knížka stojí za to. Tahle kniha už teda může být pro děti, ale mně se líbila i jako dospělé a kdo mě tedy pozorně sledujete na Instagramu, tak už se u mě taky viděli. Jedná se o Amálii Zubatou, tohle je druhý díl, ale vůbec nevadilo, že jsem nečetla první, protože jsem se krásně do toho děje dostala i tak. Já už tedy doma mám i třetí díl, který jsem vám dneska zrovna na Instagramu ukazovala. Nejenom, že tady ta knížka je opravdu krásná na pohled, protože ukrývá strašně moc ilustrací a já jsem o ní mluvila v holu, kdy jsem říkala, že třeba kdyby tohle dostalo nějaký dítě, který je kreativní a už tedy není jenom na takový ty úplný pohádky pro mimča, tak třeba tady tuhle knížku si může vykreslit dle vlastní nějaké fantazie, protože tohle je fakt krásný. Ta druhá knížka mi přijde, že z těch ilustrací má snad ještě víc. A když takhle i listuju, tak to je snad na každé straně něco. To je fakt skvělý. Amálie Zubatá pochází ze Záhrobně. Je to upírka a má opravdu hodně zajímavý kamarády. Například květu, která pochází z velmi vzácného plemene jetivu. Ale myslím si, že takový nejposlednější kamarád, který teda byl dřív docela namyšlený, co jsem tak z knihy pochopila, je princ Zvoníček. Protože jeho maminka je Víla, ta se ztratila z jejich říše. Oni tedy budou donuceni se vydat do říše světla, která je pro ně nesmírně strašidelná. Oni tenhle strach ale překonají, převlečou se do nějakých kostýmů, což bylo docela takový vtipný, protože jsem si říkala, tak už obludy se oblíkají do něčeho, aby nebyly jako poznat jako obludy, no vtipný. Takže aby se mohli dostat do toho světa světla, tak musí mít nějaký převlek, to si jim tedy
povede a my tady budeme pozorovat to, jestli teda objeví maminku zvonílka a proč vlastně byla ztracená jeho maminka, co zatím stálo a tak dále. Ta knížka je dobrodružná, je vtipná, je opravdu teda pro mladší čtenáře, ale já jsem si u toho strašně odpočala, mě to bodlo a musím říct, že teďka, jak mám plnou hlavu úplně všeho, tak se strašně těším, až se na chvilku natáhnu a přečtu si ten třetí díl, protože opravdu, jak jsem řekla, odpočala jsem si u toho. Takže za mě super kniha. Knihu, kterou vám budu teďka ukazovat, tak už je spíš pro čtení dospělý dítě. Hnedka pochopíte proč. A já musím přiznat, že když se mě dostala do ruky, tak jsem si říkala, tyjo, fakt velmi zajímavý nápad. Když se mi ta knížka dostala do ruku, tak jsem si říkala, že to je skvělý nápad. Ale nebyla jsem na to až tak nažavená, že bych se do ní měla hnedka pustit. Když jsem ji ale četla, tak mě opravdu překvapila a já jsem z ní byla nadšená. Jedná se tedy o Krotitelku pražských strašidel, což je tady tahle kočička, což je strašně vtipný. Ona má tedy takovou zajímavou přebálku. Mně se teda líbí víc pod tou přebálkou a má tady ještě i dokonce plakát. Jeden z důvodů, proč je ta knížka tak skvělá, tak je to, že ona je nejenom takhle krásně ilustrovaná, ale je česko-anglická. Taky vždycky máte takhle český text a takhle anglický. Takže úplně ideální pro to, abyste se s tím dítětem mohli učit tu angličtinu už úplně od malinka. Ten příběh, nejenom, že má sobě vždycky nějaký ponaučení, je třeba i vtipný. A právě já jsem se trošku bála, že to bude překombinovaný. A je to skvělý. Vždycky je tam takhle i mapa. A ten příběh, který se odehrává v Praze, je potom i takhle do té mapy vsazený. Takže vy s tím dítětem, když třeba to budete číst, tak můžete i rovnou takhle si projít tu Prahu. A samozřejmě si myslím, že spoustu lidí nebo spoustu dětí, které nejsou pražský, tak potom bude lákat do té Prahy jet. Ty strašidla, které tam jsou, tak dávají smysl. A já právě, když jsem třeba četla nějakou, to byla zrovna taky knížka o Praze a byly tam strašidla. A ty jména třeba těch strašidel, to bylo tak překombinovaný, ale tady to sedlo. A ty ilustrace jsou taky moc pěkný. Takže, abych to zhrnula, knížka, která je česko-anglická, má v sobě docela dost příběhů. To mi taky překvapilo mimochodem. Já jsem si myslela, že to budou třeba dva nějaký příběhy, ale bylo jich tam povíc. Nevím, jestli se bude líbit víc lidem, kteří jsou přímo z Prahy nebo právě z okolí, ale já jakožto člověk, který v Praze nikdy nežil, ale už do ní docela dost rád jezdí, tak mě to úplně hladilo po duši. Takže tuhle knížku musím jiný doporučit. Poslední kniha, kterou tady mám, taky úplně pro prdousky, ale já jsem z ní úplně nadšená, mi se strašně líbila a úplně mě mrzí, že je tak krátká, protože se tady jedná o tuhle knihu Malý hrdina. Je opravdu nádherně ilustrovaná a co musím říct, že mě teda ještě mrzí, že to je takovýhle formát, protože mně by se to líbilo v nějakým trošku skladnějším formátu. Ono je to sice hezký, že ty obrázky jsou takhle velký a vy se můžete kochat, protože to je fakt krása, ale já když jsem to dávala do knihovny, tak mě to dělalo toto, nebo se to tam nějak krčilo a přišlo mi to hrozně líto, protože ona ta kniha, i když takhle malinká, nebyla úplně zrovna nejlevnější, ale teda ježiša, když se na to dívám. Fakt krásný. V téhle knize se ukrývá příběh králíčka, i když já bych řekla zajíčka, protože zajíci jsou v lese, králíci v králíkárně, ale tak budíš králíčka. A ten králíček je rád ve své noře, má tam svoje pohodlí, svoje zázemí a nic mu tam nemůže stát. Bojí se jít ven, že právě by nevěděl, jak má ty situace vyřešit. Jenomže něco ho donutí, aby ven šel. Takže vy se v téhle knížce dozvíte, jestli se teda ven vydá a jestli někomu pomůže a zvládne všechno, co se mu postaví do cesty. Ten konec té knížky mě hrozně pobavil, protože to je úplně, to jsem já. Ten zajíček, králíček, tam budem se samozřejmě něco řešit, protože o čem jinak by ta knížka byla. Strašně se mi ta knížka líbí a určitě tu knížku budu Ester číst, až to bude víc chápat. Tak jo, toho jsou úplně všechny knížky, které jsem vám chtěla dneska ukázat. Doufám, že jsem vám dala zase nějaký tipy. Pokud se nějakou tuhle knížku četli, tak samozřejmě mě dejte zase vidět jako vždycky, protože to mě zajímá úplně nejvíc. A budu moc ráda, když podpoříte tenhle kanál, budete mě odebírat, třeba tam hodíte i nějaký ten like, dislike, to mi je jedno. Aspoň uvidím, jestli se vám ty videa líbí nebo ne, jestli vám třeba něco změnit, snažit se nějak jinak nebo tak. A to je úplně všechno. Mějte se hezky. Čau. Já se strašně nemůžu vyjádřit dneska, to je úplně strašný. Strašný, ale úplně strašný. Ježiši. Jedná se tedy o strašidelku pražských strašidel. Co jsem to řekla? Tyko, tak tohle mě úplně vyždímalo.